Městský hřbitov ve Veselí nad Moravou je rozšířený o nové kapacity. V pátek tam bylo oficiálně otevřeno nové kolumbárium, neboli soustava schránek pro ukládání pohřebních uren. Výstavba začala v loňském roce, ovšem myšlenka založit kolumbárium na městském hřbitově má svůj původ už na začátku 90. let. Tehdy už padla možnost vystavět ho kvůli nevyhovujícímu povrchu na Blatnické silnici musím říct, že pan Ferdinand Tilich tehda se o tuto věc velmi výrazně zasadil. Za projektem stojí dnes už zesnulý architekt Lubomír Severa. Kolumbárium obsahuje celkem 264 bloků dvou velikostí, které pojmou 4 nebo až 6 uren. Dohromady tam tedy bude možné uložit až 1344 pohřebních schránek. Služby města Veselí pronajmou vlastně tu schránku a prodají tu krycí desku na každém na každé té schránce. Deska potom zůstane v jeho vlastnictví a může si ji jakkoliv popsat a vyzdobit. Po vypršení nájemní smlouvy, která se sepisuje na 10 let, si ji i s urnami může odnést. Konstrukce sebou přináší řadu výhod. Kromě ušetření prostoru je profitem jeho využití taky nízká cena. Pětní místo ho vyjde na 3000 korun, když to urnový hrob je otázka od 20 tisíc víc. Na normální hrob prakticky jako v pomníku, to jsou částky ještě vyšší. Zájemci si mohli jednotlivé bloky rezervovat od února. V současné době je už zamluvená více než třetina schránek. Provozovatelé je teď budou postupně předávat prvním nájemcům.